Večer, vážení diváci, vítejte v aréně v jedné z nejoblíbenějších politických diskuzí. A dnes to asi o politice bude, předpokládám. Já vám představím mé dnešní hosty. Jaroslava Pokorná Jermanová, dobrý večer. Dobrý večer. Paní místopředsedkyně Hnutí ANO. Ano. A poslankyně. Tomáš Prouza, šéf Svazu obchodu a cestovního ruchu a místopředseda Hospodářské komory. Řekl jsem to správně. Přesně tak, dobrý večer. Dobrý večer. A Petr Hladík, místopředseda KDU-ČSL, dobrý večer. Krásný dobrý večer. Já začnu u vás. Teď jsme taková nesourodá trojice, dva politici a jeden představitel profesních svazů. Tak já budu dávat různé otázky, neznamená, že jsou pro všechny úplně společné. Pane Hladíku, víte, co mě u vás zaujalo? Vy jste mladý člověk, jste radní města Brna, jste úspěšný komunální politik, to jo. Dotáhl jste to na místo předsedu KDU-ČSL. A když někdo dělá politiku, jo, tak podle mě chce vystoupat na vrchol, protože je ambiciozní. Vám nabídli dělat ministra životního prostředí. A vy jste řekl, že to nechcete, že to máte daleko? Nebo co? To jsem v životě nezažil. Mladý perspektivní politik a nechce dělat ministra. Co zatím bylo? Tak já jsem prvně chtěl, že bychom to ministerstvo přesunuli do Brna. No. To mě neprošlo. No tak jsem si říkal, že se ještě... Jako buď doma, nebo nic. Tak já mám doma 5 dětí, že jo? A oni jako si říkám, že třeba za 20 let by mě řekli, víš táto, když jsme tě nejvíc potřebovali, tak z doma nebyl. No. A kolik chodíte domů z práce, když děláte radního Brna? Jako ve 4, jo? Nebo? Tak v 8, 9, někdy v 10. Ale výhoda ale je to... Ale půlka z nich už stejně spí, ne? Ne všichni většinou. Ale výhoda, vidíte, tak vás stejně nevím. Ale výhoda je to, že oni ráno spolu stáváme, snídáme, já je dovedu do školy, do školky. Takže jasně, večer s něma ne vždycky jsou. Tak půlka týdne se většinou nepodaří, abych se je uspával, ale ta druhá se podaří a zase se podaří. Tak. Já přemýšlím, jestli vám to mám věřit. No ale vypadá to, že... To se musíte zeptat mý ženy, abyste... Vypadá to, že to myslíte vážně. Dobře, nakonec se teda ministryní životního prostředí stala paní Hubáčková, taky z KDU-ČSL, senátorka. Myslíte si, že vyřeší Bečvu? Že vyřeší. Zjistíme, kdo to udělal? Jestli něčemu paní Hubáčková rozumí, tak je to právě vodě. Celý život to dělám a vodu vystudovanou a myslím si, že tohle určitě vyřeším. Dobře, tak jo, tak vidíte, moje pověst, že jsem rýpavý, nesklamala, tak paní místopředsedkyně, já teď budu asi taky rýpavý, jo. Vy jste poslankyně, místopředsedkyně Hnutí ANO a já se v tom přestávám orientovat, kdo je opozice a kdo je koalice, jo. Protože máme vládu, který vládne váš premiér, předseda, Hnutí ANO, no jo, v demisi je, ale pořád jako vládne. Ano. A vždycky v té poslanecké sněmovně je to tak, že tam je vedení té poslanecké sněmovny a pod tím je jako vláda. A vždycky to bylo tak, že oni se tato část nehádají, protože to vedení poslanecké sněmovny je plus minus stejný jako politicky, jako ta vláda. A teď je to přesně opačně. Jo. Máme vládu, která je odpůrcem politický. Ministryně financí je předsedkyní klubu, který je vlastně jako opoziční v té poslanecké sněmovně a současně myslíte, že takhle může fungovat? Jako? Tak dlouhodobě určitě ne. Teď je to taková přechodová fáze, která není určitě komfortního pro nikoho z nás, ale Hnutí ANO směřuje do opozice. Vypovídá o tom většina ve sněmovně, my ji nemáme, takže my směřujeme do opozice a do té doby, než bude jmenovaná nová vláda, tak prostě to musí fungovat takto, protože takhle to je nastaveno. No, ne, to já chápu. Akorát ona ta doba se jako prodlužuje. Jo. Doba mezi jmenováním nového premiéra a jmenováním jeho vlády vždycky bývala 3-4 dny, to je taková jako formalita. Jo. Třeba včera v Německu jmenovali, nebo složil slib nový, byl jmenován, zvolen parlamentem nový předseda vlády, spolkový kancléř a za 2 hodiny mu jmenovali ministry. Jo. Že to je tak jako automatický. Tady už je to jako třetí týden a vypadá to, že se to ještě jako potáhne. Já si nejsem úplně jistý, že ta vláda bude jmenovaná rychle. Tak já doufám, že bude co nejrychleji, protože ta situace ohledně covidu a ekonomiky není úplně ideální a samozřejmě vláda, která je v demisi, nemá takovou sílu politickou, aby prosazovala dlouhodobá řešení. Takže v tuhle chvíli je to na panu prezidentovi. Bohužel do té doby vstoupila jeho nemoc. Zaplať pánbu už je v pořádku víceméně. No. A teď je to opravdu v rukou hradu.
a nového pana premiéra, který už je v podstatě jmenován. Takže teď jde o to, aby byla jmenovaná vláda. A vláda bude jmenovaná v okamžiku, kdy to učiní pan prezident a pak bude vyslovovat sněmovna teprve důvěru. Já vím, ale prezident říkal, že nepopírá, že si tam na té vlády nemůže dát koho chce, že mu ho musí navrhnout premiér, ale premiér se ho nejdřív musí zeptat, s kým bude jako souhlasit a pak mu ho navrhnout. A když to bude dělat opačně a bude mu tam dávat nějaký lidi, kterýma jako on souhlasit nebude, tak mu tu vládu nemenuje. A premiér na to říká, že v tom případě, když to udělá, mluvím o panu Lipovském, no tak podá kompetenční žalobu, což je teoretická jako možnost, ale v takovém případě já odhaduju rozhodnutí soudu, pokud tu žalobu dokážou sepsat tak, aby jim to neschodil rovnou, jo, někdy v květnu, v červnu. Není žádná síla, která by i přes rozhodnutí soudu prezidenta přinutila něco udělat. Takže realisticky řečeno, pokud to půjde do té kompetenční žaloby, tak vláda bude jmenovaná koncem příštího roku. Já si myslím, že teď je to na novém panu premiérovi, jakým způsobem se domluví s panem prezidentem, jak bude šikovný vyjednávač a v jaké formě bude schválená nová vláda. Ale my jsme v tuhle chvíli v opozici a naši zástupci jsou v demisi, takže my na to vliv nemáme v tuhle chvíli. No, ale tak usmíváte se u toho, protože jako je to tak nebudu tady plakat. Vy jste představitel profesních svazů, nechci vás tlačit do politických vyjádření, ale upřímně v téhleté situaci ta vládní nejistota pro vás významná být jako musí, že jo? Mimochodem, i kdyby teď nějaké covidové programy se rozběhly pro těžce postižené obory, jako jsou restaurace, cestovní ruch a podobně, v rozpočtovém provizoriu nemůžou pokračovat. Přesně tak. Ne, jako pro nás jako jsou důležité dvě věci. První jako byla to jako rychlost předání moci. Já musím říct, že jsem se jako velmi ocenil, že Andrej Babiš po tom prvním šoku prostě jako uznal tu porážku, říkal, já to nebudu blokovat, nebudu hrát hry, mám nějaký jiný plán. A zachoval se jako, musím jako, vlastně jako velmi jako profesionálně. Jo, a to jsem řekl, že je dobře. Vidím, že dokonce i ve sněmovně se občas najde shoda, když se řeší třeba kompenzační bonus pro ty nejmenší živnostníky, tak ty změny, které se dělaly, vznikly vlastně konsenzuálně mezi novou koalicí a novou opozicí. A dávalo to smysl. Problém je, že jako ten, kdo to vlastně jako sype ten písek jako vlastně ze všech stran, tak je jako Miloš Zeman. A to vlastně jako trošku chápu, prostě jako sebrali mu cigarety, sebrali mu alkohol, jako poslední, co mu nechali jako tyhle. Takhle, tak on byl. Ale ono to začíná mít jako obrovskou cenu, nejenom jako ekonomickou, ale jako nakonec i v lidských životech. Protože spoustu opatření už nemůže dělat jako ta odcházející vláda, protože musí mít minimálně jako garanci, že když teď něco řeknou, že to jako měsíc vydrží. Přesně tak. Pane místopředsedo, víte, ono je to tak, jak popsal pan prezident, jo. Miloš Zeman ve vládě Andreje Babiše se cítil jako koaliční partner. Jo, měl tam svoje lidi, pana Tomana, paní Benešovou, i když formálně byli nominanty jiných stran, ale viděli jsme, že skládají účty na Hradě. On de facto byl koaliční partner. Petr Fiala mu řekl jasně, že koaličním partnerem nebude, což je asi celkem logické, protože politicky jsou někde jinde. A já si myslím, že Miloš Zeman si to jako nenechá líbit tohle. Jo. Že si to jako nenechá líbit, že on tu roli prezidenta republiky nebral jako formální ve vztahu k vládě, že vláda se zodpovídá poslanecké sněmovně, ani ne senátu, ale pouze poslanecké sněmovně, ale že vláda chodí skládat primárně účty na Hrad, až potom do poslanecké sněmovny. A že tohle on jako nepochopí, že mu to Petr Fiala jako nevysvětlí a že ten špatný scénář dlouhého předávání moci jako čím dál tím realističtější. Jo, já to chápu. Jenže my tady nemáme prezidentský systém. My tady máme normálně parlamentní systém. Mm. On jako Miloš Zeman taky tu ústavu jako schvaloval. Minimálně některé její doplnění ve svém politickém životě. Takže já myslím, že ji taky někdy četl, tu ústavu. No a ono v té ústavě je to napsané úplně jinak, než si vy to jako tady interpretujete, že by si pan prezident mohl myslet. To tak prostě není. Vláda je odpovědá sněmovně. Ano. Tam chodí, tam se zkouší, poslanci je zkouší ve čtvrtek, teda vaši vládu moc neskoušeli, protože vaši ministři tam moc nechodili, ale to tak je. Takže já myslím, že je to jasné, premiér navrhuje, prezident jmenuje, nic víc té ústavy jako ne. Já vím, ale prezident to takhle jako ne. S tím Německem. No. V Německu byly ty volby 14 dní přes náma. Takže ona ta doba, po kterou dobu vzniká ta vláda,
je řekněme jako totožná jak v Německu, tak v Česku, tak v jiných zemích. Já vám věřím, ale jo, počkejte, ale v Německu za A je to federální stát, tam mají trochu jiný uspořádání, mají taky regionální vlády a tak, který mají jako kompetence nesrovnatelné s našimi kraji, ale to je jedna věc. To také. Druhá věc, odcházela Angela Merklová, jo, to přeci jenom je persona srovnatelná s Helmutem Kohlem, jo, nebo v našich podmínkách s Václavem Havlem, já nechci říct ideově, ale významností, jo, to znamená, že nějakou dobu déle to trvalo a přesto to jako bylo celkem jasné, nekonfliktní, prostě pro lidi čitelné, s novináři ti politici komunikovali, německá veřejnost nebyla jako tak nejistá, jo. Objektivně ta doba je podobná, ale dal jsem vám ten důležitější časový údaj. Mezi jmenováním premiéra, tedy spolkového kancléře, a jeho ministrů byly 2 hodiny. Jo. Tady už je to 3. týden a nevypadá, že by to jako se zlepšilo. To je ten problém. Ta doba od těch voleb není tak hrozná, ale začíná být hrozná doba mezi jmenováním Petra Fialy a jeho ministrů. Tak já jsem pevně přesvědčený, že pan premiér, teď myslím pan premiér Fiala, je s panem prezidentem dohodnutý a že ta vláda brzy bude. Můžu k tomu, že jednou k tomu Německu, že tady je jako jeden velký rozdíl. My hodně řešíme vždycky v Česku personálie a úplně jiný program. Ale jako z pohledu biznesu, kdybych byl německý biznismen, tak jsem nesmírně spokojený, že mám jako velmi detailní, precizní program přicházející německé vlády. Do spousty detailů. A zhruba vím, co můžu čekat. Tady vlastně zatím jako máme jako koaliční smlouvu, která jako chápu, že prostě byl jako nejmenší společný jmenovatel. A jenom se bych jako jenom velmi doufal, že pak ta vláda opravdu přijde jako s tím jako klasickým provolným prohlášením, který jako pokryje i ty věci, přijde, na které se zapomnělo. Paní místopředsedkyně, myslíte si, že pan prezident domluven s Petrem Fialou? Na mě to jako nepůsobí, jo, protože narychlo jel Petr Fiala navštívit prezidenta, pravděpodobně nevíme proč, jo. Možná nám nikdo nic neřekne, jo, ale pravděpodobně proto, aby se fakt přeptal, jestli Lipavský je nepřekonatelný. Pravděpodobně se dozvěděl, že je nepřekonatelný problém. Oznámil tedy, že bude podávat kompetenční žalobu. Pan místopředseda říká, že jsou domluvený, no já nevím, na mě to tak nepůsobí. Tak já žádné informace z toho jednání nemám, jako, takže jsme na tom asi úplně stejně. Ale já bych tady chtěla doplnit tady pana Prouzu. Já si myslím, že pro společnost, pro ekonomickou společnost je velký problém, že nemáme schválený rozpočet, že pojedeme podle rozpočtového provizoria v době, kdy ekonomicky ten stát bude muset dělat nějaké opatření, nebudou se moci vyplácet covidové podpory, nebude se moci zvyšovat platy a tak dále. A to teď, investicemi, investice jako, taky nelzou. To jako nelze, nový určitě ne. Ne, ty smlouvy nepodepíšete podle rozpočtového provizoria, nemůžete. A to, že se to vyřadilo z programu sněmovny, tak to nebylo našimi hlasy. Takže já si myslím a chápu i ten postoj přicházející nové vlády, že nechtějí schvalovat rozpočet, který připravovala ta stará, ale pro tu stabilitu toho systému v době covidu si myslím, že měla být ochota najít konsenzus v tomto a tam jsme bohužel narazili. Ale údajně je to proto, že když se to... Údajně je to proto, že když se to jako začne projednávat, tak už by to ta nová vláda nemohla jako stáhnout, jo? Že už by musela upravovat ten stávající rozpočet, což se jim jako nechce, protože chtějí předložit jako novej. Tak prej ale proto já to bylo... Rozumím, vyřaz... ale já nevím, kdyby to bylo v době ne covidové, ne v době, kdy se vyplácejí podpory právě kvůli opatřením, která jsou s covidem spojená, tak by řekla dobrá, je to v dobu míru, chápu to, ale teď jsme v jiné situaci. A já si myslím, že tohle je velmi nezodpovědné. Já nevím, můžu, ale... Můžu na to jenom zareagovat. Ne, určitě, ale ještě jenom, já nevím, jak z toho ven, jo. Já nevím vlastně, co je pravda. Jo. Andrej Babiš tvrdí, že je připraven moc předat. Ano. Prezident republiky říká, že to taky zdržovat nechce a proto teda, že jako se scházel s těma ministrama přes to sklo a to, že jako teda spěchá. A Petr Fiala teď říká něco o kompetenční žalobě, ale to jako nevypadá, že by všichni spěchali. Já teď nevím, komu mám věřit. Jo. Tak jde o to, že pan premiér stávající v demisi nemůže dělat nic jiného. Než není čekat, on domluvený se Zemanem? Já si to nemyslím. To si opravdu nemyslím, protože pan premiér v demisi už čeká, aby mohl předat vládu, protože pro něj to také není komfortní, protože ví, že jakékoliv opatření přijme, tak narazí na odpor nebo může být posléze zrušeno a on určitě nechce destabilizovat. Já vím, a je vůbec někdo, kdo tuší, co prezident jako chce, protože já jsem dneska četl na Seznamu takovou zajímavou věc, jo. Že prej kancléř tam 2x týdně jezdí, oblíkne se do toho obleku předepsaného, protože prezident má covid a jezdí tam, protože prej prezident nemá vůbec jako telefon. Já jsem tomu nechtěl jako věřit, jo, že tam nezavedli pevnou linku do lán, ale tohle psali.
Tak já v Lánech nebyla teď, ale nevím, co je pravda, není pravda. Nicméně teď je to opravdu na to fázi vyjednávání mezi panem Fialou a panem prezidentem. No, já vím, ale pane místopředsedo, oni asi žádný jednání jako neběží, když prostě prezident nemá telefon a i kancelář za ní musí jezdit v tom obleku, jo, že se tam převlíkne, tak asi to jako nejde. Takže pravděpodobně jako opravdu žijem v době, která... Víte, to jsou takové situace, které jsem si myslel, že se nemůžou nikdy stát, jo. A zdá se, že to jako je, že prezident nemá telefon, má covid, kancelář za ním jezdí dvakrát týdně a nikdo netuší, co chce. Tak ještě poštovní holuby by mohlo. Já nevím. No dobře, a tak paní místopředsedkyně celkem rozumně říká, že oni nic zdržovat nechtějí, že jsou jako ze hry, že uznávají porážku ve volbách, že ty to teda musí nějak doklepnout, že nemůžou to nechat být, že teda vládnou. A teď jako čekají, co dojedná váš lídr, Petr Fiala, premiér, a že mu do toho vstupovat nebudou, jestli tomu dobře chápu, ani tomu nebudou bránit, ani tomu nebudou pomáhat. A jestli výsledek je špatný, tak je to váš problém. Ale to zní celkem ekologicky. Jo. Ne, tak tahle ta vláda má prostě odpovědnost do té doby, dokud vládne. To tak prostě je, je to přechodné období. Já pevně doufám, že ta vláda bude jmenovaná co nejdřív. A s tím rozpočtem je to naprosto jako logický. Ten problém je takový, že po tom, co vláda předloží, respektive projde prvním čtením, tak máte zafixované příjmy a výdaje. No. A pak už poslanci v poslanecké sněmovně mohou jenom... No, ale v tom rozpočtovém výboru to můžou změnit, ne, ty poslanci? Ne. Z jedné hromádky na druhou hromádku. No ne, ty... To je ten hlavní problém. Ten rámec můžou změnit v rozpočtovém výboru. Ne, nemůžou. To můžou. Nemohou. To je ten problém. To musí projít znovu vládou, aby vláda řekla, kolik budou příjmy, kolik budou výdaje. A to se potom případně může opravovat z hromádky na hromádečku v těch výborech a na tom plénu. Ale ne už ty hlavní parametry. Jo, to jo, když to projde rozpočtovým výborem, tak ne, ale... A s tím jsme taky šli do voleb, že prostě nebude tak velký dluh, že nebude ten dluh půl biliardy korun. A proto je potřeba ho snížit a proto je potřeba znovu projednat ve vládě. To rozpočtový provizorium není žádný čert. Je to prostě, každý ten resort má jednu dvanáctinu. Já to chápu, počkejte, roku. Ne, paní, myslím si, já tomu jako rozumím, jo? Já mám jenom několik problémů. Jeden je... Předloží do vlády, schválí, pak do sněmovny schválí. My jenom jsme v nouzovém stavu, trošku nám jak si tečou nervy ze zdravotního stavu, ekonomického stavu a tak. A tenhle to lážo plážo, to je jako můj první problém. Druhý problém je, že v tom rozpočtovém výboru to samozřejmě změnit můžou. Pokud by to změnili za normální okolnosti, tak můžou donutit vládu k demisi. Pane, řeknou, že v takovémhle případě oni vládnou nebudou, ale ta už demisi stejně je. Takže oni nemůžou měnit ty parametry, oni nemůžou měnit ten dluh, tu výši dluhu nemůžou měnit. To je ten problém. No. Ten dluh by byl schválený půl biliardy korun. Půl bilionu. 500 milionů. Půl bilionu. Jo, jasně. Tam ještě naštěstí. No dobře, tak tady se rozcházíme v názoru, ale asi jste větší znalec parlamentních procedur než já. A za druhý, to rozpočtový provizorium by bylo v pohodě, pokud by trvalo 2 měsíce nebo 3. Ale já teď tady říkám, že realisticky řečeno, pokud půjdeme cestou kompetenční žaloby, tak rozpočtový provizorium může trvat rok. Já říkám, že za předpokladu, že bude schválena vláda velmi brzy, což bude, tak rozpočtové provizorium měsíc nebo dva si dovolit můžeme. No to určitě ano. Akorát, jestli dneska Petr Fiala opakoval, že podá kompetenční žalobu, což jsou dvě možnosti. Buď ta vláda jmenována nebude a poběží kompetenční žaloba, nebo prezidentovi republiky navrhne vládu bez těch jmen, který on nechce a současně podá kompetenční žalobu a pak máte pravdu, že to může projít. To znamená, tohle je varianta, kterou si myslíte, že bude, která bude, jo. Že Petr Fiala ustoupí z Jana Lipavského, Jana Lipavského nenavrhne, nechá se pověřit řízením ministerstva zahraničních věcí a současně podá kompetenční žalobu. Já jsem Petr Hladík, ne Petr Fiala, takže to, co udělá pan premiér, se na vás vrhnul. Proto jako na to si počkejme, ale já myslím, že pro celou budoucí vládní koalici je velmi důležité a myslím, že to uvědomuje všichni, tak jak tady dneska sedíme, i pan prezident, že ta vláda musí být jmenována brzy. No a to úplně nevypadá dobře. Protože to takhle úplně jako nevypadá. Já si myslím, že to jako takhle úplně nebude a ta bitva se bude prodlužovat. Bude to jako dlouhý, boxerskou terminologií řečeno, dlouhý mistrovský 12-kolový zápas a máme za sebou možná první dvě kola, tak bych to jako tipnul. No. No, a jako už spousty jiných věcí by to nevadilo. V tom musím jako Petr pravnout, jako ten jako běžný provoz, prostě v průzu se akorát mě dá žít. Jako máme jako dva problémy. První, jako pomoc jako firmám, živnostníkům kvůli těm covidovým omezením za listopad a prosinec, protože ty programy se logicky vypíšou až někdy nejdřív na začátku ledna
A najednou prostě ministerstvo průmyslu a obchodu nebude mít co vyplácet. Je to z rozpočtu kapitoly. Oni nevypíšou v rozpočtovém provizoriu. Tak no, můžou je. Jako, můžou je vypsat, můžou, ne, vypsat, můžou jako sbírat žádosti, na, ale jako vyplácení prostě budou muset počkat na rozpočet. No. Můžou je vypsat, můžou i dát rozhodnutí, jenom na mou proplácet. Tak to je. Tak, ale samozřejmě jako to jo, ale víme se opravdu o horizontu třeba 2 měsíců, to znamená otázka, jestli to nastane. Samozřejmě to, co pan Soukup naznačuje, že by mohlo nastat takový to jako, že dlouho bychom tu vládu neměli, to je samozřejmě jiný příběh a na to určitě by samozřejmě poslanecká sněmovna v tu chvíli reagovala. Jasně, ale akorát mě by zajímalo jak. Ale já nepředpokládám. Nenapadá žádný důvod. Ne, víte, mě to či nenapadá. Já nepředpokládám, že by se tak stalo. Je dobře, no, tak to jste optimista. Já jenom, že jsem za prezidentem republiky jezdil 3 roky každý týden, dělal jsem s ním rozhovory, pak jsme vždycky seděli 30 minut nebo 45 minut, mluvili o politice, on si dal svoje oblíbený cigárko. Takhle, po těch 3 letech nechci vám nějak brát optimismus, jo, ale moje zkušenost je, že s prezidentem to pozlím nejde. Vůbec. Vůbec. Že ta žaloba ho tak nakrkne, že to nepůjde. No je, možná si tou trpkou zkušeností budete muset projít. A když to nepůjde, co se bude dít? No možná je tohle zbytečná debata. Možná pondělí vystoupí na společné tiskové konferenci prezident republiky a premiéra oznámí, že se dohodli, já nevím. Buďme optimisti, jako správný životní postup. Na druhou stranu, pokud ne, tak jako pak opravdu bude vlastně muset jako vzniknout nějaká dohoda mezi jako sněmovní většinou a mezi vládou v demisi, která by tady byla jako velmi dlouho. Já si umím představit jako dvě zásadní věci. Tou první, že tak jako s porodními bolestmi, ale relativně funguje komunikace odcházejícího a nastupujícího ministra zdravotnictví. Tak takhle by jako měli začít fungovat jako další ministři společně. Bude to o ochotě těch odcházejících ministrů otevřít to ministerstvo tomu novému, aby už si mohli začít některé věci chystat. Prostě budeme jako ve velmi netradiční situaci a tohle to si myslím, že by bylo důležité. A druhá věc, ale měli bychom jako začít vést jako debatu o tom, jestli nevrátit volební termín na červen. Prostě ten podzim je problematický z těch důvodů, jako ze všeho. Prostě ten červen měl jako spoustu logiky a myslím, že to vlastně všem prospělo. A to, co říká pan prezident, má jako logiku. Jo? Když si to vemete, ten černý scénář, který se panu místopředsedovi moc nelíbí, mě taky ne, ale já ho považuji upřímně. Ale to se nelíbí biznisu, obyvatelům České republiky, vlastně nikomu. Tak buď to pan prezident bude jednat proti lidem, nebo pro lidi. Takže pokud nebude jmenovat vládu, tak jedná jako proti občanům České republiky, proti podnikatelům, proti všem. A to pan prezident moc dobře ví. No, to ví, akorát nevím, jestli úplně takhle jakoby uvažuje, ale dobře, je to váš názor. Já budu rád, když to vaše přesvědčení jako bude pravdivé, když se ukáže jako pravdivé. To budu rád, jo. Akorát taky nemusí, že jo. No, já to shrnu a řeknu, co jsem řekla před chvílí. Kdybychom se dohodli na rozpočtu, tak celá ta veřejnost, na kterou dopadají covidová opatření, by měla svoji jistotu, že dostane vyplaceno. A pokud já vím, tak stávající nastupující nová koalice nejednala o tom rozpočtu, který my jsme předkládali. A tam si myslím, že to je velmi škoda, že se propásla tahle příležitost a že nebyla ochota se dohodnout na rozpočtu tak, aby mohly být vypsané programy, aby ti, kterých se to týká, dostali podporu. Protože já s panem Hladíkem úplně nesouhlasím. Ono to není jako 2-3 měsíce to vydrží. Ty lidi mají existenční problémy. Protože to není první kolo, je to další kolo a ten dopad na ně je opravdu likvidační. A ten na ty živnostníky, restauratéry. Přesně tak. Jako 2-3 měsíce pro ně znamená, že to zavřou. A od vlády, která se staví do pozice, že bude podporovat živnostníky a podnikatele, mě tohle překvapuje a přijde to velmi nezodpovědné. Jako, můžu se zeptat, a vláda Andreje Babiše je ochotná, když koalice nastupující napíše rozpočet, tak jej projednat na vládě a poslat to do sněmovny? Vláda předložila rozpočet a ano. Od koalice nebyla ochota nad tím rozpočtem se ani sejít. No, ale ta vládní otázka je celkem logická, pana místopředsedy, jo, protože jestli se to potáhne, tak nějaká forma komunikace se bude muset jako najít. Jo. Určitě, ale teď si bavme o těch termínech, které jsou. Teď, když se nezařadil zákon o státním rozpočtu do projednávání, tak to bude někdy v březnu, kdy se schválí, pokud bude hotový ten nový. Ale ani ta koalice nepřišla se svým návrhem, jenom Oni mi tady říkají, že nejdřív na ty ministerstva musí přijít, aby si to spočetli a prošli si
ty údaje a že to teď je jako neseriózní, protože zase vašimi tři prým tam nechtějí povolit přístup nebo tohleto. To je to, co říká pan Prouza, že pokud se to takhle teda natáhne, tak budeme muset dojít k nějakému řešení, že ty nastupující ministři se stávajícíma budou víc mluvit, že budou mít přístup k tomu úřednickému aparátu, nebo já nevím, nebo jmenujou náměstky, aby měli přístup k těm datům, nebo tak. Protože ono to asi úplně takhle nejde. Jo, protože daný zákon o státní službě a tak dále. Takže tam ty problémy jako překážky jsou. Politický náměstky z těch druhých stran, já nevím, jak to udělat. Jo. Nicméně. Každý, kdo chce, tak má přístup k datům ze státního rozpočtu, obzvlášť když je ve sněmovně, tak jako poslanec máte přístup ke všemu. A oni chtějí škrtat. A oni říkají, že ty škrty nemůžou udělat, poněvadž nejsou v tom baráku, chápete? Soukupe. No? Oni se na tu svoji vládní pozici připravovali minimálně 8 let. No. 8 let torpédovali rozpočty, takže podle mě na to připravení měli být. A oni tvrdí, že ne. No, ale tak že... to potom... Pardon. A jak to teda je? No ne, tak je pravda, že něco na tom... Já vlastně jako trochu s váma ze všema souhlasím, jo. Protože je pravda, že třeba ministr průmyslu a obchodu, který se na tu funkci připravoval den. Ale přiznám se, že mi to přijde teda taky jako trochu UFO, promiňte, jo. Protože on šel za prezidentem, ten pan Síkela, jo. To je asi váš styčný důstojník ve vládě. Jste prezident Svazu obchodu a cestovního ruchu. Ten pan Síkela, já ho v životě neviděl, já vůbec nevím, kdo to je. Jo. Já jsem si přečetl, že dělal v Český spořitelně a pak teda v té rakouské matce té Český spořitelně. Vůbec jsem o něm nikdy v životě neslyšel. A vůbec nevím jeho politický názor nic. A on šel za prezidentem republiky. Tam si prý teda povídali, že je potřeba zmodernizovat ekonomiku. A pak přišel před novináře, řekl, že chce udělat montovnu, z montovny Moskovnu nebo co. A pak šel pryč, že prý na otázky odpovídat nebude. Až prý bude ministr, tak bude. Já jsem teda na to nevěřícně zíral, říkal jsem si, no, tady ta komedie začíná být i ze všech stran taková těžko pochopitelná. Víte? Hele, já myslím, pro ně to musí být jako nesmírně složité. Prostě jako vplul do toho naprosto nečekaně, jako bez pochyby ze dne na ten zjistil, kolik má údajných kamarádů, ono to musí být jako drsné. Jak si to prostě zažila, prostě ví, jako kolik lidí se na vás nalepí v tuhle tu chvíli. Čili jako rozumím té opatrnosti, že prostě si to chce zmapovat. Jo. Co pro mě by bylo důležité, a pokud platí to, že jako jemu a většině dalších prezident řekl, že s nimi souhlasí, že jako někdy jmenuje, tak asi v tuhle tu chvíli můžou začít běžet ty debaty jako ministr, budoucí ministr. To si myslím, že bylo dobré. Myslím si, že jako pokud se budeme bavit o scénáři na několik měsíců, ne na několik týdnů, tak jako já skoro být odcházející ministr tomu novému nabídnu kancelář v tom baráku, no, jako dám mu přístup k lidem a prostě začnu fungovat lidsky, protože jako 4 roky prostě spolu budou muset jako žít. A druhá věc, jenom to je důležité, zároveň si myslím, a to je jako asi velká prosba, jako veďme pak jako debatu o tom podrobnějším vládním programu, jo? Protože pro mě je jako jedna ilustrace. Jo? Máme tady zemědělství a cestovní ruch. To jsou z pohledu podílu na HDP jako vlastně dva jako velmi srovnatelné segmenty ekonomiky. Jeden má celý krásný velký barák a vlastního ministra, jeden nemá ani jedno vlastního náměstka. Ale ani v tom jako koaličním programu třeba o cestovní ruchu není jediné slovo. Jo, a to se mě pak ty podnikatele strašně znervózňuje. Ani neví zhruba. Je tam jedno slovo. Je tam napsáno, že tato vláda se musí vypořádat s následky pandemie. To tam je napsané. Tak. Pod to bych nějak se podepsal, akorát nevím, co to znamená. Vy to víte? Tak to je celá řada opatření, ale ještě k tomuhle. Jo. Určitě vládní program bude. To, co teď vzniklo, a jenom podotýkám, že to vzniklo v enormně rychlém čase, protože my jsme měli napsaný za 10 dní. Jsem strávil 3 noci diskuzí s kolegy a několik dní taky samozřejmě. A tak vznikl jako průlom těch vlastně dvou soulad na těch dvou politických programech, což je naprosto normální, standardní a běžné. A je zase standardní a běžné, že nastane něco to, že prostě potom ten minister předloží detailní programy prohlášení, včetně nějakého legislativního plánu, co chce dělat, na co se zaměřit a tak dále. Ale takže s tím letím tato vláda počítá, že do 3 měsíců po té, co ministři nastoupí, tak se udělá detailní to. A samozřejmě logicky
bude diskutován s odbornýma svazama, s veřejností, případně s neziskem. Ale podle tohle. Jako, já nevím, jo. Pan Prouza byl vysokým státním úředníkem v Sobotkově vládě. Já jsem byl poměrně vysokým vládním úředníkem v Topolánkově vládě. Jo. Oba dva víme, že to zase není taková věda, jo. Že sepisování pro nového prohlášení není pro 100 expertů. Jo. To se udělají tři týmy a pan Prouza chtěl slyšet priority třeba celocestovní ruch. Jo. To si myslím, že to není zase přeci jenom tak těžký. Jo. Zvlášť v době, kdy víme, že ten cestovní ruch se to logický. Bude jako měnit. Jo. Že... My máme programový prohlášení sepsaný. Já nejsem odborníkem, ani jsem se nikdy nevěnoval této oblasti, to zase o mě vím. Ne? Na druhou stranu z pohledu cestovního ruchu je naprosto jako evidentní, co se tady musí jako odehrát. Jo, je to prostě Praha a celé části republiky prostě z tohohle biznesu. Mimo jiné, víte, s tím já mám problém, pane Prouzo. Já nechci ugrilovat pana místopředsedu, omlouvám, to je vždycky tak strašně nepříjemný zneužít tu pozici a pan místopředseda je místopředseda KDU ČSL, ale místopředseda vlády a my ho tady jako zkoušíme z programového prohlášení, což chudák si v zásadě úplně jako nezaslouží. Jo. Ale kam asi směřujete tu otázku, jo? Z mýho pohledu, COVID už máme 2 roky. Jo, už 2 roky. Ty covidové podpory de facto konzervují, dá se říci, stav, pokud bude stav ekonomiky, třeba cestovního ruchu, třeba jiných oborů, vlastně v době před 2 lety, což už je strašně dlouhá doba. A otázka je, jestli to má smysl. Jo. Jestli se to někdy vrátí vlastně do toho přesného stavu roku 2019. Pokud se to drží 0,5 roku, tak tomu rozumím, ale 2 roky už je přece jenom moc. A přesně v tomhle okamžiku už má být jako jasná hospodářská politika. Jo, jestli má smysl dávat všem hotelům v Praze podporu pro jejich zaměstnance, přestože víme, že třeba vlastně hotel v centru Prahy Holt už nikdy nebude takový kšeft, jaký jako by býval, rozumíte? A tady mi chybí trochu už jako akčnější vláda, jo. No, já si možná pomůžu jako příměrem z Rakouska. Loni v létě, se když jako bylo jako zavřeno, jako první covidový rok, tak rakouská vláda říkala jako milí podnikatelé v cestovním ruchu, teďka nebudete mít žádné hosty, ale pokud tomu biznesu věříte, tak do toho pojďte jako nainvestovat, zmodernizujte se, postavte si cokoliv, novou saunu, nové postele, jako novou restauraci. A když do toho dáte vlastní peníze, přitom věříte, tam jako vláda vám přidáme 50% investice. Jo? A dneska prostě Rakousko díky tomuhle prostě udělalo skok jako o 10 let dopředu v té turistické infrastruktuře. Jo? A to je trošku to, co mi chybí, že my jsme jako dlouho vedli debatu jako udržení při životě, což mělo smysl krátkodobě a bylo to jako dobře. Jo, ale malinko prostě proto mi vlastně jako já se jako omlouvám, proto jako se ptáme na ten výhled, protože jako jsou v tom jako koaliční smlouvě jsou věci udělané jako velmi dobře, velmi detailně. Životní prostředí mimochodem jako jedno z nich. Ale pak tam jsou strašně velké díry a vlastně nikdo nerozumí, jako proč tam ty díry jsou. Jo, jenom ten princip, já tady jako musím plně souhlasit s panem Prouzo. Jo, jako souhlasím s tím, ty provozní podpory jsou jako neudržitelný. Naopak ty investiční oni konzervují podpory... ten stav, který možná by bylo lepší pustit, aby ti lidé si našli třeba novou práci, aby ty podnikatele přestavili tak... hotel na byty nebo něco podobného. Ono se to tak stalo. Ono se to tak stalo. To tak prostě je. Jako pro mě, ale tohle bylo jako velice dobrá známka jako v dobré ekonomiky v Česku. Přesně, já jsem obrovskou bavu, když začal covid. Jak nám houpne nezaměstnanost. Fakt jsem si vnitřně myslel, já jako Petr Hladík, a to nejsem ekonom, že třeba půjdeme někde k 10% nezaměstnanosti. A najednou vlastně byť ano, s podporami, ale ten trh se proměnil. No mimochodem Josef Středula na jaře odhadoval, že teď v této době, v prosinci, na konci roku budeme mít 8% nezaměstnanost a nenastalo to. Takže to je dobrý. Ale jinak jako obecně chci říct, musíme se proinvestovat. Jo? No, ale, jak v průmyslu, v modernizaci technologií, tak samozřejmě v cestovním ruchu. Ale víte, na co jsem hákl, paní místopředsedkyně, na to slovo proinvestujeme se z krize. To je věc, proti který vůbec nemůže nikdo protestovat a vůbec nikdo netuší, co to jako znamená. Jo? Stav investic je teď
o 19%, nebo o 9, pardon, o 9% menší než v roce 2019. No a o 9% se ty investice ze státního rozpočtu zmenšily. To je jako fakt, jo. A my jsme jako přesvědčení o tom, že se z té krize proinvestováváme. Z mýho pohledu je to jako vlastně hloupost. Když ty projekty nejsou připraveny, když nejsou ty stavební povolení, když to, tak není z čeho se proinvestovávat, protože to trvá jako strašně dlouho. No, teď je neproinvestujete stejně, protože bude rozpočtový provizorium. No, ale no, takže bylo, tím, tak máme když spolu, že jo? Nejde ta investice na začátku, když ji nezačnete realizovat, tak ji do konce roku nezrealizujete. To tak prostě je. Ale samozřejmě ty podpory nějakým způsobem do rozpočtu zasáhly docela významnou měrou. Na druhou stranu já jsem ráda, že to tak bylo, protože kdyby to tak nebylo, tak teď už nemáme žádnou síť v cestovním ruchu, nemáme žádné živnostníky a to si myslím, že je velmi špatně, protože na nich ta ekonomika stojí. Já si myslím, že každý, kdo chce se účastnit na vládě, tak má mít připravené scénáře, má mít připravené postupné kroky. A při vší úctě k mým kolegům, já tam tohle postrádám. Já poslouchala 4 roky, ne-li 8 let, jak všechno je špatně, jak všechno oni umí líp, jak by to dělali líp, ale na stole neleží nic. Je programové prohlášení vlády, covid, jenom jedna věta, nikdo neví, co bude. Tak je pravda, že to oni to psali v půlce října, kdy jsme si jako všichni jako mysleli, že ten covid jako nebude takový drama. Soukupe, já si myslím, že na vládnutí se nepřipravujete 2 měsíce, na vládu se připravujete roky. A pokud ty roky se připravujete a ty volby byly vedení tak, že to je zbytek světa proti vůči ANO a sociální demokracii tenkrát v té době, tak se na to připravovat prostě měli. A v tuhle chvíli já to beru tak, že se nepřipravovali. Ale oni říkají, že nemají ten aparát těch ministerstev že mají jenom stranický sekretariát a vy máte celý ty ministerstva. No. Ale oni mají ty informace. Jde o to, jestli opravdu tu opoziční práci dělají tak, jak ji dělat mají. A víte, mají. Co mám ještě jeden dotaz? Jo? Lidi na odstřel, protože ono to pro tu státní správu teď je fakt jako složitý. Jo? Ty ministři jsou hodně viditelní a jsou jako odstřelení. Teď je otázka, kdy jako odejdou. Jo? Ale pod nimi je spousta úředníků, kteří jsou pro chod státu klíčoví. Já nevím, já zmíním šéfové státních podniků. Mm-hmm. Šéf finančně analytického útvaru, policejní prezident, šéf Národní centrály proti organizovanému zločinu, šéf generální inspekce bezpečnostních sborů a tak dále bych mohl pokračovat. A ti všichni teď jako čekají, jo. Já si myslím, že teď nikdo nic moc jako nedělá a čekají, jestli nová vláda je odvolá, neodvolá, jak to bude. A čím déle se to bude prodlužovat, tím se ten chod státní správy bude zesložitovat, zhoršovat, protože nikdo nebude chtít nic rozhodnout, nikdo nebude vědět, co s ním jako bude. No. Myslím, že tohle je velká chyba, co koalice udělala, že přišla s tím, že vymění lidi. Protože my, kdo jsme řídili nějaký úřad, tak víme, že to řízení stojí na těch lidech, kteří jsou i v těch nejposlednější kanceláři. A jsou tam třeba 20 let, ale znají ten chod a vědí o tom. A pokud přijde taková hláška, že všechny vyměníme, tak pak ztrácíte tu motivaci, kontinuitu, ty lidi jsou nervózní, nefunguje to bez toho. A on se říkal ledasco, že třeba šéf Čepra šel Agrofertu na ruku, že jo, šéf generální inspekce bezpečnostních sborů, že to šéf České inspekce životního prostředí tu Bečvu taky nějak zašmudlal, protože to mohlo hrozit průšvem pro Agrofert, a tak se říkalo. Víte co, pane Soukupe, no. Já už jsem v té politice 20 let. A vím, že ne vždycky v novinách se píše to, co je pravda. Spíš naopak teda, jo, že to tak není. Kterých, tak já žádný takový indicie nemám. Pokud někdo takové indicie má, tak ať se obrátí na příslušné orgány a ty to řeší. Ale já žádnou takovouhle indicii nemám. U těch klíčových státních úředníků, ty ministři jsou strašně jako viditelní, jo, ale všichni víme, vy jste byl na úřadu vlády, já na ministerstvu školství, že o tom ministrovi nebo šéfovi toho úřadu je to jenom částečně, ten může dávat nějakou vizi, ale tu hlavní práci samozřejmě dělá celý ten ansámbl, celý ten tým toho ministerstva. A ten pokud je jako takhle znejistěn, tak... Tak, já... Ale úplně jsem jako přesvědčen tím, že ten zákon o státní službě je jako dobrý. Já si myslím, že minister má mít právo si vzít jako část náměstků sebou. Jo. Ten rozumí si tam některé nechá kvůli kontinuitě, některé, kteří jako dělají jako vysokou politickou práci, by asi měl mít jako právo vyměnit. Takové to jako rozdělat jako politické, kteří ale nemůžou nikoho řídit. Ale já myslím, že to úplně nemá smysl. Já myslím, že ta hranice má být jako ředitel odboru, to má být prostě jako profesionální úředník, který by se. Takhle se to vždycky nějak dělalo. Tak, ale to mělo být. Ale problém je jenom s tou jako nejistotou, dneska, o které vy mluvíte. Tak problém je, že se jako propisuje fakt jako už si dolů těmi úřady. Jo, když si vidím, jak jako hygieny totálně rezignovaly kontroly opatření, policajti chodí jako tady
po horní části Václaváku, tvář, že jako nevidí ty vánoční trhy, které se jenom jako formálně na papíře přepsali. A to tak jako strašně uráží ty poctivé podnikatele, kteří prostě jako respektují pravidla a prodělávají na tom. No. To je ale tak strašně špatná zpráva pro všechny přece. No mimochodem, jak to bude s tím stavebním úřadem teďkon? Ten teda od 1. ledna teda má vzniknout, což je za 14 dní, má mít svůj barák svýho ředitele, zákon to nařizuje a teď nějak se říkalo, že se to posune, ta účinnost, ale pokud vím, tak se to ještě nějak neudělalo. Jako udělá se to, protože pak teda, možná já když budu chtít stavit garáž, tak nevím, kam mám poslat tu žádost. Možná dvě reakce, jestli tenhle ten stát funguje tak, že když jako se mění vláda, tak všem spadne tuška a policisté, hygieny, já nevím co, nedělají to, co mají, tak je někde špatně jako systémově. To není prostě o vládě. Tohle není o vládě, aby někdo dělal něco, co má napsaný v zákoně nebo prostě v pravomoci. Pane místopředsedo, to bylo myšleno jinak. Jo. To bylo myšleno třeba u ty hygieny. Jo. Je zřetelný. Nový ministr zdravotnictví řekl, že hlavní hygienička Pavla Svrčinová pravděpodobně bude odvolána. Osobně si jako myslím, že se to zaslouží, ale a že bude dělat teda nějak v rámci té hygieny výživu nebo co. Jo. A že bude teda jmenován novej hlavní hygienik nebo hygienička, což logicky zase znejistí ty krajský ředitele těch hygien, protože budou říkat, no tak sem přijde novej hlavní hygienik, kdo ví, jestli mě nevyhodějí, tak radši teď nic podepisovat nebudu, počkám, abych si náhodou nezavařil. To je jako normální lidský chování, jo. To je prostě očekávání toho nového šéfa. Samozřejmě většina krajských hygieniků nechce přijít o tu svoji práci, no tak teď budou trochu opatrnější a může to mít ty důsledky, takhle jsem to myslel. A víte, jak to je? No. Když ten nový minister, který ještě jmenovaný, nic neřekne a odejde od těch novinářů a nic neřekne, tak ho všichni kritizujete za to, že nic neřekl. A že to je jako divný, že vlastně nic neřekl a proč jako nic neříká. No a když zase ten minister, který ještě není, zase jako říká, co by tak asi dělal, tak ho zase budeme kritizovat za to, že říká a znejisťuje. Takže co je vlastně správně? No, a teď můžu konkrétní dotaz. Co bude s tím šéfem České inspekce životního prostředí? On se jmenuje Geuss, myslím, nebo tak nějak se to vyslovuje. A úplně zvrtal tu Bečvu, jo? Protože tam to vypadá, že opravdu nebyly odebraný ty vzorky a už nikdy ty důkazy pravděpodobně nebudou. Jestli to dobře chápu, tak tam jsou, vy jste měl být ministr životního prostředí, tak to chci využít, jestli o tom něco víte, jo? Protože policie dostala nějaké trestní oznámení na ty lidi z té Aqua, nějak se ta firma jmenovala. Ty tvrdí, že nic neudělali a budou se teda bránit. A vedle toho Česká inspekce životního prostředí nic jako nedošetřila a říkají, že nějak ty vzorky nemají nebo že dokonce nějak vylili nebo co. Mě to pusí úplně jako... Já nevím, jo, tady se dohadujeme o to, jestli policie má dát pokutu za nesundanou roušku. Nějak počítáme s tím, že když překročíme rychlost, a je tam rada, dostaneme, přijde nám domů pokuta. Nikdo z nás, když přijde pokuta, se asi neodvolává, prostě to zaplatíme, co se dá dělat. Jsme hloupí, že jsme jeli rychle a tady zničí řeku. A nic jako se neděje, jako co si ten občan má jako myslet. Jo. Tak já si o to myslím, že to je prostě jako fatální selhání toho postupu té státní správy, té inspekce, tak jak měla prostě konat, tak nekonala, respektive neudělala to, co udělat měla. Jo. To prostě v každém prostě orgánu, který má něco kontrolovat, tak jsou jasně daný postupy, metodiky, když se stane něco, co se zaznamenává, odebírá, co se zachovává, co se, no, kam se posílá na jakou laborku a tak dále. Vylili ty vzorky a body, jo? Takže prostě z mýho pohledu prostě tohle jako fatální selhání. A bylo to, myslíte, že to bylo jako na příkaz ministra, protože v podezření byla ta firma z toho Agrofertu, myslím, že se jmenuje Deza, která sídlí v tom Rožnově pod Radoštěm, nebo to jsou opravdu takový matláci, že to prostě takhle zvrtali, nebo... Tohle prostě jako je něco, co já nevím, nechci tady něco jako podsouvat. To prostě... Dobře, no, já jsem se zeptal jako kandidáta ministra životního prostředí, tak jsem se prostě zeptal, jak to bylo. Jste se nadechovala? No, já jsem chtěla jenom říct, tady jsem chtěla komentovat pana kolegu. Ono to není o tom, že budeme kritizovat ministra, který přijde, budoucího ministra na mikrofon a nic neřekne. On nemá mluvit o tom, že bude propouštět úředníky, on má představit tu vizi, on má představit ty kroky, jak to vidí. No. Takže jestli ta kritika přichází za to, že tuhle vizi neříká, tak je oprávněna. A rozhodně není aktivita ministra o tom, že přijde a řekne, já všechny vyhážu, protože se mi tam nelíbí, někdo si je tam přive, tak si tam někoho jiného. Naprostý souhlas. A na druhou stranu, jakoby vy řeknete,
bylo někde slyšeno, nebo někde jsem slyšela, že řekli všechny vyhodíme. A pak říkáte a argumentujete o tom, jak v těch novinách se často něco přetočí, napíše jinak a tak dále. Tohle bylo řečeno v přímém přenosu do televize, takže to nikdo nemohl z toho pokrutit. To já jsem slyšel. Ale já jo. Kdo to řekl? Já to fakt nejsem slyšel. Byli to zástupci vašich koaličních partnerů. Tak kdo? Řekněte tak jméno. Jako, to já to klidně nebuďte slušný. Nebuďte slušná. Já to klidně řeknu, protože... to dohledám, v jaký jako čas? I včera jsem poslouchala pana Rakušana, jak říká, že krizový štáb je vlastně diskuzní kroužek, jinými slovy. Ale to není... Je? Já jsem nebyla na krizovém štábu. Já jsem v době krize vedla krizový štáb na kraji a s tím centrálním jsem spolupracovala. Ty lidi tam pracovali, všechno to nastavovali, takže mě tohle velmi rozčiluje. A ty klíčoví lidi, ten policejní, když jsme mluvili o tom šéfovi České inspekce životního prostředí a s tím policejním prezidentem, to jako souvisí s těma opatřeními. Jo? Já třeba jako tomu moc jako nerozumím. Jo? Policejní prezident, když přišla ten návrh, že teda policisté, zdravotníci, pracovníci sociálních služeb, hasiči se budou povinně očkovat, tak řekl, že odejde čtvrtina policistů, jo? Což jako za A je nesmysl, že jo? Za B nevím, jako že policejní prezident, jako proč to říká, jo? Vůbec jako nechápu, když je to vojenský organizovaný sbor a ono je prostě státní úředníka, kterýmu nepřísluší politická rozhodnutí, jo? A takovýhle rozhodnutí je politický a ten státní úředník ho má vykonat. Pokud se mu nelíbí, tak může jít pryč, ale má ho jako vykonat. Pak teda vidíme naprostou absenci jakéhokoliv vymáhání těch opatření. Jo. Prostě naprostá absence, nic se jako neděje. 90% těch porušení, těch opatření protikovidových je trestáno domluvou. Mně se teda u dopravního přestupku nikdy domluvou nic nepodařilo jako vyřešit. Vždycky jsem dostal flastr, ale možná u toho covidu je to jinak. No ta laxnost policie, upřímně, já si myslím, že by toho policejního prezidenta odvolat jako měli. Jo. Víte o tom něco, nevíte? Protože pan Rakušan se s ním nějak zase sešel tajně a nic neřekl. Já už jsem z toho jako zoufalej, jo. Ale já to jako zobecní možná, jo. Já myslím, že jako to, co jedna z věcí, co bude potřeba udělat, je jako vzít si tyhle jako poučení z krizového vývoje jako kolem covidu. A jsem se klíčové dvě věci. První, nefunguje krajské řízení hygienických stanic. Prostě jako je totálně nepřijatelné, že na každém kraji ten krajský šéf rozhoduje úplně jinak. Pro firmy, které fungují ve více krajích. Do dneška máme v jednom kraji takovéhle pravidla, kdo si požádá do karantény, v jiném kraji je to úplně jinak, je to totální zmatek. A to, co prostě jako, a hlavní hygienička může jako řídit metodicky, což nám řekne jako prosím, mohli byste, a jako krajský šéf řekne, hele ne, já nechci. To je jako ještě u těch hygien je teda jako hrozně vtipný, že oni jim zrušili tu fakultu hygieny, která tehdy byla v roce 92 tuším, jo, a ty ředitelky těch krajských, tam jako kluci moc nechodili na tu hygienickou fakultu, ty šli na všeobecní lékařství, jo, a ty ředitelky těch hygien, to jsou přesně ty absolventky z toho roku 91, 92 a těm dámám je teď prostě okolo 55 roků a teď ta vlna, ta smršť kritiky, která se na ně jako valí, oni mají jak nějaký omezený jako síly, přeci jenom už mají jako roky, mnohdy jsou to prostě dámy v předdůchodovém věku a teď jsou prostě pod mě 52 příští rok a já se do důchodu teda nechystám. Tak jsou to většinou dámy okolo 60, tak nejsou to... Jste to posunul tak dobře. Ale ne, je to přesně to, jako zase víme, že už se jako nikdy vlastně... Přijďte, mě bude 53, já už jsem taky v pozici... Do důchodu. Ne, váš předseda říkal, že lidi, že seniori nad 50 let mají mít nárok na třetí dávku a já necítím jako senior. Já taky ne, ale ty jsi řekl, že dáme kolem 55, že už si já jsem přehnal, no, ale dobře, tak to jsem přehnal. Omlouvám se. Já chci trochu bránit totiž, jo, protože oni taky prostě to, že jim ministerstvo udělalo podmínky, nedalo jim lidi, tak oni jsou taky zoufalí. Jo. Ne, ale samozřejmě, jako, a to je přesně, to byla jako jedna z oblastí, která se nikdy nikoho nezajímala, maximálně řešili takové ty jako, prostě jako žloutenky na letních táborech, jasně, prostě jako totálně jako podinvestované, jako podstavy, jako blbě placené a to doufám, jako, že to je věci, které se jako dají zmínit relativně rychle. A druhá věc, ještě, o které jako jsem chtěl zmínit, kromě fakt toho centrální řízení, já si myslím, jako v tohle, jako, tady musí jako platit stejné pravidla jako v Ostravě, jako v Praze, to prostě jako nemůže být jinak. A druhá věc, která je vlastně strašně depresivní, když se ptal jako hygien, proč typicky jako vánoční trhy v Mostě, kdy prostě jako primátor Mostu řekl, kašlu na vládní předpisy, já si je udělám dál.
říkal takový, proč jako nejdete, proč to neskontrolujete, porušujou jako krizové opatření. No a vysvětlili mi to jako velmi pragmaticky. Vlastně to jako trošku chápu. Říkal, no v nouzovém stavu my jim nemůžeme dát pokutu na místě, my to musíme předat jako přestupek do správního řízení. A jak asi dopadne přes projednání magistrátu města Most? No. Jo? A to ale zase ale jako zpráva jako zase pro všechny je, že tady jako neplatí pravidla. Ne, já tady tou jako nepatřičnou poznámkou k těm hygienickým zprávám, já jsem taky jako, nebo k těm ředitelkám, já jsem taky jako nespokojený s jejich fungování, ale já se snažím trochu bránit, protože oni mají opravdu k tomu ty podmínky nemají moc dobrý, jo. Jak už finanční, tak už lidský, personální. Prostě dlouhodobě se na ně kašlalo. A teď mají najednou zvládnout obrovské množství práce bez toho, aniž by k tomu měli vytvořené podmínky. A ty ženský jsou opravdu jako na pokraji sil. Tak já vás opravdu, to, tam jsou i chlapy, jako jo. Ve Středočeském kraji máme chlapa. Chlapa jako, nebo chlapy a ženy, ale já trošku beru v ochranu ty ženy. Ty ředitelky těch krajských hygienických správ, na kterých je vidět, že jsou na pokraji jako sil. Jako máte pravdu, já si myslím, že ty hygieny byly dlouhodobě podceňované a oni řešili i složitější věc než letní tábory, tak byly tady spálničky a nový choroby a tak dále. Nicméně oni vlastně nedostali oddych. Od té doby, co začal covid, nedostali oddych a nebyl prostor pro to jim upravit podmínky pro fungování. A já tady budu souhlasit s panem Prouzou. Je neštěstí, když je autonomní každý kraj zvlášť. Pak se i, já jsem to zažila v tom krizovém řízení, je to velmi složitý, protože někde to funguje líp, někde hůř, ale pokud nad tím není to centrální řízení, obzvlášť takovéhle situaci, tak je to i pro tu hlavní hygieničku velmi, velmi složité. A pak je o tom, že by bylo asi potřeba, až tohle nějakým způsobem zvládnout, se podívat na ty zákony, na ty předpisy, kdo co, jak má rozhodovat, kdo co, jak má podjatosti a tak dále při těchto těch věcech, ale samozřejmě na tuhle situaci, a to nechci nikoho omlouvat, to je jedno, kdo by tam byl, na tuhle ty situaci nebyl nikdo připravený. A ani ten právní systém na to není připravený. A tohle je to, co máme dlouhodobý úkol před sebou, protože covid nebude poslední choroba, která nás takhle zasáhne. Pane místopředsedo, máte poslední slovo v této debatě, kdybyste shrnul tu vůli převzít vládu nebo nepřevzít vládu, protože vidíte, že to je spousta jako věcí, které tady teď jako čekají a teď jakoby co. A to není jako kritika, to je prostě objektivní stav, že podle mě lidi už trochu přestává zajímat, proč se všechno prodlužuje a proč to hibernuje a proč se nedělá to nebo ono. Tak tady čeká mnohem víc věcí, než to, kolik jsme, o čem jsme tady dneska hovořili. To tak prostě je. Jo. Já tady jenom zopakuju to, co jsem tady už řekl před půl hodinou a to, co si jako pevně doufám, že bude pravda, že buď to teda nastane rychlé převzetí vlády, to na pan prezident jmenuje na návrh Petra Fialy novou vládu, poslanecká sněmovna vysloví důvěru, velmi rychle se schválí, zpracuje a schválí se rozpočet a převezmou se ministerstva. Pokud tomu tak z nějakého důvodu nebudu, a to já nechci předcházet, protože si to nemyslím, že tento scénář nastane, že nastane ten scénář, o kterém hovořím, tak potom naprosto logicky tady musí nastat diskuze mezi prostě především hnutím ANO a současnými ministry a současnou reprezentací většinou v poslanecké sněmovně o tom, co prostě, jakým způsobem vlastně vést tuto zemi v této nelehké situaci v covidové krizi dál. To tak prostě je. Na tom se asi vzájemně všichni shodneme. A jsou tady jediné dva možné scénáře. Já věřím v ten první. Pokud nenastane, tak samozřejmě ta vládní většina, která je tady připravená vládnout, tak logicky a pokud tomu především hnutí ANO půjde naproti, za což budeme vděční, pokud to tak bude, tak prostě jde o lidi, jde o Českou republiku, nejde tady o nějaký nezapomněli na lidi, politický hrát. Tak, dámo a pánové, náš čas vypršel, vám moc děkuji za to, že jste přišli za vaši energii a vaše odpovědi. Děkuji. Děkujeme za pozvání. Díky za pozvání. Díky. Hezký večer. A vám děkuji za pozornost.